Čau lidi. Zdravím. U mikrofonu Melda a Dumista. Čau. A my pokračujeme ve Fíru. Tak, skončili jsme tady u vodní nádrže, nezbývá nám nic jiného než do ní skočit. A nestalo se nic strašného, jak jsem se obával. Taková žíra jmenu, to bych si nikdy nepomřel. A zase nám tam pobíhá nějaká blbá malá holčička. Ta holka je všude, ona se prostě teleportuje, vystraší tě a pak se zmize. Úplně všichni, ale... No, třeba animáci ne. Jo, ti jsou jediní, co hrajou fair. Hrajou fair, ale jsou chytří jak svině. Myslím, že chytřejší animáky jsem ještě nikdy... schovaný, pěkně schovaný. Tady ještě jenom tak krásně schovaný. Že tady se opravdu vyplácí prostudovat tu mapu celou, že jo? No, ale já jsem navykl jako z jiných her to prozkoumávat. Jo. Přece jenom jako Deus Ex Human Revolution, tam prostě člověk prozkoumával, aby měl co nejvíc expu, aby měl co nejvíc argumentací a vylepšil se na maximum. Mhm. A zase něco pobíhalo. Ne, to bylo jenom světlo. Coution! Jo. Dobrý nápad. Fear je hra, o které říkám, že mě naučila quicksavovat společně ještě s Mass Effectem jedničkou. Mm-hmm. To mě prostě naučilo quicksavovat. Oh. Aj. Nesmí se. Na tom není nic vtipného, že se bojíme. Není to zase tam, jak byl? Ne. Skákej. Nějak to dopadne. Dobře. Ale ty jsi o to řekl. Jo, řekl. Skákej. Jo, ne, řekni mi, že to není krev, v čem se brodíme. Je to krev. O, ty vole, Já jsem říkal, že jsi o to řekl. Ty, tak to mě fakt docela vidět. Tak jsme se dostali do další části třetího intervalu, tady je to tak jako šíleně úplně dělený. Že to je, intervaly jsou dělený na... Hele, máš to v Chinglish, česká angličtina. Press mealy, to je... jo, máš tam pravé tlačítko myši, tu. Tak ale to je možný, to si vytáhlo třeba od tebe z kompu, ale jak je to anglicky. Aha. Jsem českou verzi jsem bohužel nalazil. Co jsi tady furt promenažuješ po schodech prostě. Tak jako já nevěděl, že ty dveře jsou zablokované. Tady budou určitě zase nade mnou někde nějací vojáci. Už skoro nemáme volný sloty. Kurně se volečil omylem. Tak už máme volný sloty. Tak už máš volný slot. Aspoň v něčem je to dobrý. Jo, teďka přepadám vylíst nahoru. Mně to přijde všude strašně podobný. Tam je stín! A to není... To není přelud. To je voják, to je voják. Dej mu headshot. Oho, to stačil jeden výstřel. Ten druhý už byl do stěny. Krutý. Možná tam byla lékárnička. Jo, je tam. Hele. Já vím, já jsem si kontroloval, že nikdo nepřepadne. Byl nějaký voják před chvilkou. Já nevím, jestli na mě něco vybavne skrz tu kameru. Člověk nikdy neví, hele. Ve hře je možný... Tady bude nějaká přestřelka určitě z téhle místnosti. Jo. Jakmile bude nějaký save, tak to je jasný. A oni tam jsou jako mezi savama, víš? Jo, teď jsem se lekl taky. Aha, já se lekám furt jako. Počkej, tak tady byl checkpoint, tak já ještě půjdu na tu opačnou stranu. Jo. A pak si to save, protože by si ti to save vlastně jenom z toho checkpointu. Tady by možná mohlo být něco schovaného. Já jako taky právě tak uvažuju, ale spíš... Jestli se nedostanu na to samé místo. Jo, asi jo. Co se asi stalo? Stalo se. Necháš ho odejít? Nenecháš. Problém je v tom, že oni jsou někdy za mnou, ty borci. A jo. Nade mnou. A to nebylo chytrý tam blíz doprostřed. Už je mrtvej! Není! Co ono nějak... Svině odolný. Ještě nějaký. No tam je. Aha, je to ještě jeden. Teď už jen. Kurně! Co to bylo? Tady. Ještě jeden, tam je vzadu. Nula štítů. To zabolí.
Myslím, že to zabije. Jo. O, tak nádherná fyzika, i krabice se pohnuly. Hm, tak není mrtvej. On je strašně chytrý, to je on utekl nebo co? Tak on vidí, že po něm házím granát a není to debil. Tak já nevím, to třeba lidi v Mafii 2 třeba nebo tak, v normálních hrách a to nevidí. Mafia 2... Mafia 2 je z řady GTA her, která neoplývá skoro žádnou inteligencí, prosím tě. Tam ty hry jsou postavené na tom, že tam není inteligentní. Jako je pravda, že oni se absolutně nekryjou. No, jako jo, kryjou se občas jo, ale že by třeba se schovali někam nebo utekli, to jako ne. Ještě se kouknu si tady v té cestě, kdy se mi to ukládalo. Tady jsou asi úplně nejchytřejší, co jsem viděl. Nejchytřejší nemá, co jsem viděl. Jo, takže to je ono. Ta obtížnost je z části postavená i na tom. Já jsem to úplně obešel předtím. Jsem to prostě obešel, jak jsem... Kudy má to? Teď jsme se dostali na tu původní pozici teprve. A jo. Mám taky pocit, že tě jírovala. Jo, tak to zapauzujem. Jestli teďka natáčíme, tak jste si možná všimli trošku střihu. To je takový... Já jsem telefonát. Ano. Tak, teď se musíme vrátit na tu původní pozici. Nechali jsme za sebou spoustu lékárniček, ale bohužel už na ně nemám volné sloty. Dostal jsem tam nějaký to brnění. Hele, já už v téhle zbraní nemám náboje. To je špatný. A v téhle už mám naopak maximum náboje. To je hodně špatný do téhle zbraně. To jsou ty zbraně, které dostáváš od enemáku, že jo? No, oni nosí jenom tady ty samopaly, to je ten problém. Oni až později budou mít ty dobrý kulomety. Tak. A tady jedna z těch zbraní dobrých leží. Výborně, helma. To už jsem si vzal. 70 štítů, checkpoint. Zrovna jsem chtěl sejbnout quick save. Tak, to by tě nasralo. 500 nábojů, slušný. To je tak nepříjemný tady ty lokace. Jsou strašně otevřený všechny. Souhlas. Ježiši, to je další. To dáš. Kde je? Já nevím, kde je. Kdy to stihnul? Co? Kdy to stihnul ten zmrt? OK, takže hrajeme celou... Ne, dobrý, tady je vlastně ten safe, dobrý. Tak to je slušný, to jsem fakt neviděl. Jak to udělal, tyjo? Jak tě mohl zabít? On naběhnul ze zdola prostě. Ty jsi měl celou dobu tolik životů. Já taky nevím prostě, čím mi dal téměř IKáčko. Jo, no. To bylo ale dobrý, prostě jak jsi tam umřel, tak jsem zahodil tu zbraň. Jakože, teďka už mi bude k ničemu, tak si ji vemte. A běhá tam dole. Vidím o něm. Vidím ho. A teďka tam nahoře ještě. Ne, jo, tam je. Kde? Tady. Jo, nahoře. Myslím, že double headshot stačí. Nestačí? Teď tam naběhnu. Co to za svině? On utek. Já jsem ho tam měl hodit předtím, než tam naběh. Já viděl, že ho tam to naběhne. Ne, no, i mistr, to se vzal. Sakra, to už bylo jenom ručně. Ale vsadím se, že Fear 2 je z té řady her, kde stačí lehký úder na blízko a zabiješ tím nepřítele, kterýho by se nějak neudolal brukovnice. A to přece znáš, ne? Vždycky... Jo, vždycky s tím musíš bojovat, s tím nepřítelem, a i když... Vole... Co se to stalo? A jo, mě s tím zrušili armory. A jo... A oni mají ty lepší zbraně. Tak aspoň si je budeš moc vzít, až je zabiješ. Kombo! Dostal jsem ho. A tak ne, nedostal. Ty vole! Kolik jich tam je? To si nejde quicksave, když tam seš uvnitř pitvy, že jo? No to by tam musel být ten quicksave, víš, já bych to mohl F5knout, ale... Aha, Pit. Ne, ten je živý, ale má málo životu. Jo, a pak tam hodí granát vedle té kůlny. On přijde tady na mě zezadu teď. Jo.
Ahoj. Si hraje na schovávanou prostě. Tady, jo, tam za tu kulnu. Možná jsem někoho dostal jsem ho. Jo? Jo, je tam krev. Týhle hře je hodně krve. Vidím. Jako zajímavé, že jsme se asi tak před 10 minutama koupali v kaluži krve, tak já myslím, že... Já jsem F5 jako v tuto chvíli. Jo. Není co řešit. Aha. Brokovničák. Hm? Tak aspoň budeš mít brokovnici, ne teď? Tak možná to je ten důvod, proč jsem předtím dostal IKAčko. Aha, proč to furt seká, to nechápu. Disk nemám přetížený. A vyhodíme pistole. To je prostě chyba fíru. A... Ty to má takový rozptyl. Odkud běh? Tam. Jinde úplně krásně ustřelit hlava. To je tomu, že se to quick saveuje. Jo, to je možný. Bohužel to není chyba kompu. Je to chyba. Naštěstí to není chyba kompu, nemyslíš? Jo, naštěstí. A udělal to předtím pěkný krvavý záblesk, jeho to totálně rozprsklo. To teda. Ty efekty, ještě ve slow-mo ty efekty. Oni možná přišli tady z té další velké lokace až za mnou. Tyjo, prostě tahle hra dokáže nasrat občas. Tak dáme další quick save. Určitě. A ona, jo, já už vím, proč se to tak seká. Ona není odladěná na venkovní lokace. Aha, jo, ona je. A tohle je prostě obrovská otevřená lokace a ona musí toho hodně renderovat. Jo, jasný, chápu. Ach jo, to byly hry, když musel vždycky odejít z lokace a pak přijít do jiný, aby se to nesekalo, aby nebylo načtených víc lokací najednou. To byly hry. Jako... Tady jedna velká závěrečná lokace je udělaná tam, že je udělaná tak, že tam máš obrovskou kouli, k ní vede dlouhý most a aby se nesrali moc pozadím, který by zabíral většinu obrazu, protože tam jsou fakt velký vzdálenosti, tak tam prdli černou. To musí být epický. Jo, booster! Booster. Ty někdo hodí IKáčko ze zadu. No, to je ten šíř. Mě nasralo. To by to, jo. A já to jsem se... saveoval několikrát, že jo. Bo teď přišli. Jo. Tam barely, Ctrl C, Ctrl V, jak jinak. Tady se s ním fakt nikdo nesral. Ale slow-mo, to je hodně dobrý. To je na asi nejlepší. Bez toho by ta hra byla prostě nehratelná. Mm-hmm. A nikdo z nich neměl ten dobrý klon, protože jsem si myslel, že mají. Jo, tady je zase fintička s vodou. Kolik máme času? Nevím, myslím si, já že já myslím, že jsme tak jako, že jsme tak před 8 minutama začali natáčet. Asi tak, 10 před 10. Tady byly ty faily, které nás bohužel zdržely. 12. Jo. Já myslím, že před 12. Jo, už vím, jak se tady má jít. Doufám, že tady jenom... To nástěnku jsem v té hře už viděl asi 7x. Sorry, ale... Granáty! Granáta! Teď jsem zmaten. Tady jsme byli, aha. Jo. Takhle na to. Tam se totiž musí pustit voda a ona vynese lehké krabice nahoru. A na těch krabicích přeskákáme dál. Vidíte, diváci, takhle poznáte profíka. Profíka, který už to jednou dohrál, že jo? Ale... No tak to nevadí, ale že si to celý pamatuje. Vzhledem k tomu, že to má 40-hodinovej Já si pamatuju oba dva Mass Effecty. Pamatuju si celý Deus Ex 3. A většinu Deus Ex 1. Tomuhle se říká gamer. Když si nejenom zahraje všechny hry, ale pamatuje si i jejich obsah. Tak když parkour! Jejíž herní doba je kolem 20 hodin minimálně, dohraje několik. Jo, zase naše plechovka, náš středobod vesmíru. Nejhorší je, že jak tady je několik východů, tak já nevím, odkud oni přijdou. Kde?
On se schoval prostě. Tady visí ruka, tyjo. Byl tam někde nahoře, ale já nevím, jestli... Jo, šedou. Oni se tady běhají jak chcou. Takový jak nějaký zvířata ve volným výběhu prostě. Ale velmi pravděpodobný, že byl poslední. Jo. Předtím řval squad check-in. Což by mohlo indikovat, že už byl prostě poslední v té skupině. Asi jo. No, tak asi bys někoho slyšel, kdyby tady už někdo byl. Tohle je další lokace, tam nechci. Tak já chci první nahoru právě. Jo. Já chci najít nějaký bonusy k životům, nebo bonusy prostě k reflexům. Mám plný lékárky a oni mi neubrali ani životy. To je dobrý. Master prostě. Lékárky, jo, tak jsme jiným směrem přišli do té lokace. Miny. Tyjo, to je takový arzenál na stole. Tady jsou dokonce miny, které jdou odpálit na dálku a jsou k nezaplacení proti mechům, protože se to nalepí na ty mechy. A vyhodí se pak do vyhodí. Oni obrokovnici. A to musíš nastražit, že asi? Když stojíš přímo před ním, tak to po něm prostě hodí. Postřel do stěny, tak jako co to je? Tam prostě před tebou stojí mech. A ty nevíš, jak ho zabít, protože ti došly veškerý náboje do raketometu. Jo. Tak vytáhneš mini, postavíš se přímo před ní, hodíš to, uskočíš dozadu a zmáčkneš tlačítko detonace. Tak to chci vidět. No, to si počkáš. To nevadí. Hele, vzadu jsi měl ještě nějaký arzenál. Já vím, já vždycky kontroluji, zda jsou mrtví. Jo, to už by asi něco udělal, kdyby nebyli mrtví, nemyslíš? Tak víš, jak nás předtím překvapili. No. Jak jim to prostě trvalo. Jo. Jasně, takže tohle jsou proximity granáty. Jo, ty jsem taky házel po těch mesích. To prostě hodíš po nich proximity a ono to detonuje jim přímo na zadku. No spíš na čele, protože hodí člověk na čele nízko. Zautí on. Tak. Tohle sko je přes kopíra, to už tady vidím hodněkrát. Jo. Všechno je přes kopíra, podívej na ty stěny, všechno je přes kopíra. Ježiš, tady bude jeden z těch obtížněji zabitelných nepřátel, co mají klincomety. Klincomrt. A vyleze z těch dveří. Tak se mini a... Ne. Ne, ty jsi to vyhodil. Co tam hážeš furt na ten stůl? Tam je pistole. Vem si to. Tam byla pistole totiž a ona se mi to furt cvičuje, protože můžeš mít jenom tři zbraně naraz. Tak se ohýluje, máš tady, jo, já přesně tak. Safe a chci tu brokovnici. Chci tu brokovnici a granáty mít připravený a... A ty máš brokovnici? Ty jsi ji vyplácel, ne? Jo, to je ona. Já jsem si ji skoval. Jo. Proximity granáty. Ohoho! Má klincomet. Klincomrt. Oh. Nesmrtelnej. Zrovna když, udělám kombo, tak on si umře. No to je hajzl, to je strašný. Co si to dovolil? Čum na ty dveře, to je dobrý. On je rozrazil. Počkej, tak do který zbraně mám málo nábojů? Tady do týdla zatím. Až budu mít dostatek z náboj do asaltky, tak si budu brát tu, ale zatím to nehrozí. A máme klincomet, za chvilku mi do něj dojdou náboje, ale bude to sranda teď. Okej, my vás musíme asi v této strašně napínavé části opustit. Ještě musím ukázat klincomet. Dobře, tak jo, ale honem. Hej. Už nemáme moc času, víš? Musíme najít nějakou, modlete se, ať tu jsou nějací nepřátelé, který můžu zabít. Oni zdrhali! Co zdrháte, sakra? My chceme demonstrovat klincomet. Stoj! To jsou svině a tady minus spoustu tajných mítů. Stoj! Ne, uhýbá. Jo, Tak kámo, ten byl granát, ukřižován. Granát. Vidím, jsi dostatečně daleko. Ještě je tam jeden. Ale už máš jenom 11 nábojů. Ale teda... demonstrovali jsme to. Sorry. Já myslím, že tohle to byla dokonalá ukázka toho, jo, jak je tady dokonalá. Musím se vrátit. Jo, musím se vrátit na tu původní pozici, ať víme, že to máme prozkoumat. To jo, tak to byla krásná demonstrace. Tady bude totiž nějaký bonus tam dole, já to je tam, to říká. Tam, úplně svítí, úplně září na dálku. Je tam prostě, abychom si ho všimli. Jo. Hmm. 91 tyho štítu zase. Tady je strašně moc štítu a všeho.
je super. No, jako nevadí mi to upřímně říct. Jo, jo, a že hodně přicházíš o zdraví, ale taky si ho hodně healuješ. Mm-hmm. Že to není takový, že máš třeba 100 životů na dvě lokace. Jako, tak. Mohlo by to být možná i líp vyvážený, ale zase tímhle způsobem si autoři zajistili tím, že dali hráči možnost vzít si hodně lékárníček a taky hodně do té hry dali, tak si tím zajistili, že třeba kompenzují tu obtížnou AI. Mm-hmm. Že člověk často failne proto, že se zapomene healovat, ale to už je jeho problém. Ne problém toho, že prostě AI udělá něco, co je na něj moc chytrý. Tak, jasný. Tady jsme... Aha, tak tady budeme předskočit do vody. Takže, tady jsme celkem dobře chráněni proti jakýmkoliv pádům. Jsem si celkem jistý, že nás teď nic, na nás nic nebude útočit, takže tady bychom to asi ukončili, co myslíš? Dobře, já se taky myslím. Viděli jste Clean co mrt v akci, nejlepší zbraň na světě, určitě, co myslíte? Toto byl poslední díl z třídílové ukázky na hru Fear. Jestli se vám hra líbila, prosím dejte palec nahoru a odebírejte a my se na vás těšíme v dalším projektu. Mějte se, nazdar!